OK, tohle je video, na který jsem se hodně těšil, a to je video, kde Steven vysvětluje Američankám, jak se slaví Mikuláš. Vysvětlit Američankám, jak se slaví Mikuláš v Česku. What's that? Tak co budeme dneska večer dělat, Johnníku? Jdeme na holky. Cože, jak to myslíš, jako? Steven přišel s nápadem, že bude v Česku Mikuláš a že bychom ho měli tady taky oslavit. Protože Abby vysvětlila, jak fungují Velikonoce před pár měsícema a ona o tom teď mluví každý večer s holkama, s borcama, jo, se všema, co potká. Tak jsem na ně vytáhnul ten klacek, jo. Jo, jak říká, že v Česku tam mlátíme holky, vole, a jestli jim to líbí nebo ne. Když se zeptala, co dělají ty holky, když se jim to nelíbí. Nic. Díkaj. Mají smůlu. Mají smůlu, no. Prostě musí vystrčit zadky a my kluci jedem, čeče. Tak přišel s krásným nápadem, že bychom dneska měli vysvětlit Mikuláše. A já jsem řekl, OK, ale do ulic nejdeme, protože já se neobarvím na černo a nepůjdu... No to by v Americe bylo velmi kontroverzní, to... Jo, aby tím ten tak neprošlo. Do ulic Ameriky, protože bych to musel vysvětlovat ne, vole, lidem, ale na policejní stanici. Moca sem, vole, a černý, vole. Ale tak na Floridě by to dávalo smysl. Taky policí, vole. Ne, borci, tak jsem jim prostě řekl, Abby, ať po... Ber, by museli do ulice začít rapovat. Tady naše nějaký 3-4 kamarádky, ať sem přijdou a je vystrašíme. No a přijdem na dveře, pa, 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 zlobili jste, šup. Jaký šup, ty jo. Měl Mariánek nový intro předtím? American Dream! Ty magore, jaký rendery! Ty blázne. No a máš připravený nějaký kostýmy, abych vypadal třeba jako nějaký cool anděl páně, víš, jsou úplně boreček anděl. Zašel jsem tady do našeho koupu a sehnal jsem, co se dalo. Už není Halloween, ale něco jsem sehnal, kámo, musíš se s tím poradit. Já nevím moc, jak to vypadá, ale prostě alobal mám, takže z toho když tak něco udělám. Tak to na mě vytáhni a jdem se na to mrknout. Jdem na to. Já bych jen tak mimo kontext neříkal, tak to na mě vytáhni. Ty kolik jsi nakoupil, to musel stát úplně ranec peněz, ne? O, tady máme lísteček, kolik to stálo. To je nějaký dlouhý. $562. Co? Ty kráso, tak to je mazec. No a co tady je? Tady vidím, ale andělský nějaký věc. To si děláš? Kámo, já jsem ale chtěl něco pánskýho, ne, abych vypadal jak slečínka. Ty jsi měl celou dobu naplánovaný, kecej, ty jo. Já jsem věděl, že budeš krásný andílek. Fakt prostě jenom nějakou normální tuniku, abych nevypadal jak buchta. Ty jsem říkal, přeměna z Američana na Američanku. Takže ty budeš úplně cool, prostě nějaký Lucifer s ocasem a já budu jako... Já taky on bude Frank Wild ze songu Vezmu si tě do pekla. To cool, ty vole, jo, prostě já říkal. Jo, je to nějaká holka, kámo. Jo, budeš pěkná. Dobrý borci, prosím, to je jedno. To je pro něj, to je pro kameramana, hele. A jo, bude Mikuláš? Jo, on bude Mikuláš. To nebudu tak vidět, doufám. Stejně jak už má bílý vlasy, tak co? Andělica. Andělica. Tětica a Mikulášica. To říct, budu vypadat fakt jak kámo, reálně, já mám úplně vidím, jak oni tam přijdou za těma Američankama a oni se budou akorát myslet, že týpečci si prodloužili Halloween. Nějaká holčica, bude mi to vůbec? Ty vole, tak to je hodně XXL, kámo. To je jako hodně velkou Američanku, ne? Takhle, že budeš bez trička. No tak přece v tom nebudu v tričku, ne? Sice tvůj merch je velmi krásný, ale anděl má být prostě bílej. Můj merch je by the way out now, jo? Dívejte, jak to ladí, ty vole, tady krásně. Wow. Chlebagang.cz, kámo. Vole, kdo to ty holky lézou, vole. Ty vole. Tak to aby brzo... Se Steven nezaložil vlastní Hero Hero. Vypadá, že jsi nějaký, vole. Z Egyptu, vole. Počkej, počkej, já musím zjistit na to, jak se to nandala. Co si děláš, vole? Okej, ještě jsem tam gatě, vole. Wow, to by byl takzvaně iShow speed incident, Dobrý kámo, ty vole, jdem, vole, já tady nepotřebuji, vole, nějaký. Nechcu, kámo. Tohle je ale přesně to, o čem mluvím. Život se odvíjí od toho, jak se zachováš, když se tě nechce. Tohle video bude sledovat 100 000 lidí a užijou si to. Musím to udělat pro mě. Yes?
prostě, já mu dám už money. Tyba si převlíkáš tady kamera, vole. Dobrý, takže borci, já mám jako 6 a pro one. Jo? Ty jsi Mikula, že to se udělá x-ko. Jo, tak to uděláme. Ty je? Musím tak zmrdit, aby se nepamatoval ani. Veselé má noční. Banger, banger. Kurva má by. Kámo, ty budeš nejvíc stylovej Mikuláš ever. Vezmu si Balenciaga mikinu a na to tady tohle zástěru a na to uděláme červený kříž. Než se převlíc. No, to. Já mám vypadat takhle, jo. Já už se... No, počkej, ale to vypadá docela dobře, ty magore. Tarisuju, kámo. Je, hele, tak kdybyš nabral někde... Čili reálně, kdyby na vás promluvila taková žena, tak okamžitě padnete na kolena. Včetně mě. Kámo. Ty jsi jiný Mikuláš, PlayStation 5, vole. Ty to bych radši hrál na PlayStationu, vole. Mikuláš, mám PlayStation 5. Kámo, to je v pohodě, počkej. To je kámo, všichni. Co to je za mega křídla, vole, co to je? To snad není pravda, bože. Ty už zase nepozdravil, ti říkám. Ale... Smajka, ty vole, já jsem měl mít takovou noc dneska, ty vole. No, to ještě možná bude, to nikdy neříkej nikdy. Já taky, vole. Ne, malý mluvitě, já jsem tady pořád stále, neboj se, ale... Proč normálně všichni, co přijedou za Johnem, tak mají takovou jako tendenci zavřít očka nad svojí přítelkyní. Anděl a mám andělské srdce, takže neboj tady na žádnou holčinu, než na mátnu, než na tebe. Jseš holčina, takže chápu. Jo! Nepočítá. Úplně twerkingu. Ježiši, tak ale kurva, tak pič, já to zruším to video, vole. Ježiši, okay, editore, dej tam nějakou hustou hudbu. Banger, dobrý výběr. Ty vypadáš jak děda vševěda, vole, ty vypadáš jak Hellboy, já vypadám jak... Vole, tamhle zde jedna, vole. To někdo zapomněl, ty jo. Já potřebuji tu černou barvu, asi zamažu ksik, aby mě nepoznali, vole. To budu dělat, že to byl někdo jiný. Když si dáte odběr, tak vás John vezme do pek. Wow, co to ten John Mariánek na sebe dělá? Ještě, že to není Nutella, ještě, že to není Nutella. Kla, ani anděl vás nezachrání. Přesně. John Mikuláš. Vole, doufám, no. To je nejvíc low budget Mikuláš, bro. Koupače? Takže když budou zlobit, tak já jdu do pytle, jo? Jo, a odneseš je do pekla a už to nikdy se. Tam tomu říkáš peklo, jo? Vždycky když za EPI a říkáš, že dobrý, dobrý. Ty jsem úplně větej, vole. Jsme byli prostě na party a teď jsou tam ty borci, vole. Hej kámo, tak jdeme za těma holkama tam. Ne kámo, byš první, vole. Ty se bojím, vole. Kámo, stojí si tebe zvatej, vole, to dáš. A měl jsi nasadit ještě tu kapuci a až na tu si dá ty rohy. Kámo, a to je Mikuláš svatý, to je Saint Mikuláš, nebo jak se řekne svatý anglicky. Jenže ty už nikdy nepotkáš, jsou moje kámoška, o mě si budou myslet. No a budou jaký jsi ďábel, kámo, necháš je šáhnout na svůj velký vocas. Saved. Mikuláš je tady! The science Mikuláš is here! This is Mikuláš. It's a traditional celebration of Czech Republic and... Kámo, ty vole, normálně, já si vždycky říkám, že mám dobrý sebevědomí a pak vidím, jaký má Steven sebevědomí a ty vole, okamžitě jsem uskromněn. What I am? Look at his tail. What is me? An angel. Yeah. And this is Saint Mikuláš and what is him? Oh, he is a devil. Yeah. We must ask you, you are good or bad girls? Yeah. God. Are you good or bad girls? Good girls. Good girls? Everyone? Yes. I think... What do you think? Saint are you sure? Are you sure? Saint Michel, you know that. This is good or bad? I think they are good. Really? All of them? No. No, which one's bad? Devil, I think no. Abby,
Abby might be bad. Abby's bad? Devil knows if she's bad or not. Heather's bad. I mean, I know. You are... Oh, look at her. Yeah. Oh, yeah. Ty pičo, ta má zbraň, vole. No dobrý, ale doufám, že po tom, co rozdají dárky a sladkosti, to tak někdo půjde do toho pytle. Yes. But the presents is good or bad when are you good or bad? I don't know how to say it. Because I am Thursday in... No, or no, not Thursday, but first time in America, I don't know. Sorry. Okay. I have bad English, sorry. Jo, on normálně, Steven mluví primárně sám se sebou. So, on odpovídá na svoje hlasy v hlavě. It's only from Czech Republic, yes? Yes. I'm gonna explain this. This is a Czech tradition. On the 5th of December, adults dress up as like a evil person. Yeah, angel, saint. And this is Saint... Mikuláš. We just call him Mikuláš. he's the guy. Neměl by mluvit Mikuláš? No jako Mikuláš by měl primárně mluvit. Už teď tu tradici porušila. He knows who's been good. Who's been good and who's been bad. So what we do in Czech, the parents link up with this guy behind the scenes and they said, oh, this kid was bad, this kid was good. And then like he comes in, knocks on the door and says, you were bad. And then I take him in this thing, put him in it and run away for like 15 minutes. Yeah. So. But I'm Angela, I say, no, devil. Give him one more chance. So he's the good guy. Jako řekl bych, že Mariánek to zhrnul snad nejlíp, co to nezhrnul. Typically like the kid starts begging and like, I'll be good next year. And then we return him and he's good. That's the tradition. Have you been taken before? I've been taken. I've been hiding every 8th or 6th or... Čert, já musím poflexit. Mě čert nikdy nevzal. Vždy jsem byl hodné dítě. 7th of December. It's terrible. But ever since you guys are apparently good girls, we have some presents. So you get presents if you're a good girl. You get coal if you're a bad girl. I started the best in the end. Oh yeah. Yeah. Save the best for last. Yeah. Are you good girl or bad girl? Good girl. Yeah. Saint Michael, is it true? Yeah, I think so. Are you like nuts? I'm right. Do you like nuts? Do you like nuts? Yes. Yeah, I give you some nuts. Are you like nuts? Okay. Keep calm, eh? Keep calm. Yeah. Another girl. Are you good girl or bad girl? Are you true? Are you true? Saint Michel, it's a true devil. You know that. I don't know. Saint Michel is... I think he's drunk. Saint Michel's definitely drunk. My bad. No, she's been good. You are good girl, yeah? Do you like bananas? Kámo, kdo toho Stevena nechal vařit, ty vole? Yeah, very. She likes bananas. No. Is it true? Mm-hmm. Yeah. Yes, it is. Lots of bananas she likes. You have 2 bananas. Yes. Okay, keep going, keep calm, ladies. I have lots of bananas, Normálně, ty vole, Steven tam vzal sebou zásilku z Konga ještě po cestě. Look at his nails. It's a long story. It's this stupid devil, yeah? He made him do it. Yeah. Are you good girl, good American girl, or bad girl? Evil, you know? Bad girl. What do you think? I think this is good girl because blonde hair, yeah. Nice smile, nails. Abby, I know your name, yeah, because we never seen because I'm Angel from the I don't know how to heaven. Say it. Heavens, yeah, heavens. It's a good girl. Yeah. Really? Really? Good girl. Really? Yes, yeah. You like? Devala, nejvíc.
Mariánek vypadá, že z nich všech ví nejvíc, ty vole. On ví to, co všichni ostatní ve skupině ne. Bananas or orange? Orange. Yeah? Yeah. Orange. Why? I have two balls of orange for more. Two balls of orange, bro, that's crazy. Whoa! Tohle, jaká nadílka! Tak ta byla ze všech nejhodnější. Bro, ona nebyla tak dobrá, ale ty vole, když říkám, že byla zlá, kámo, ty dám... Já jsem si to rozmyslel. Ej, to je zlá, ty vole, to říkám! Ty vole, když říkám, že je zlá, vole! She's bad! She's bad! Vole! Ona mi chtěla jenom vrátit pár pomerančů, abych to dal dalším. Hodným holčičkám, že jo? Jo, jo, co si myslíš ty? Kámo, ona ti pak dá i ty její pomeranče. Co? Vůbec, jo ne? Anděl nemůže vidět cizí pomeranče. Wow! She's super bad, she's super bad. Super bad, yeah, super bad. Hey, baby. Evil? No. Bad girl, bad girl. Bad girl? Bad. What do you think? I think she's bad. Make yeah. Me mm-hmm. Bad? Don't. It's dirty. Give it to her. Don't be bad. Okay, I'm not. You must think with cold. You were bad. Oh, yeah. You won't be bad next year, I bet. Take to the hell. Take oh, yeah. Yeah. Where's Rifle? Well. We might. Oh my God. Oh yeah. Oh yeah. You won't. Musí být opatrný. Diable, buď opatrný. Nesmí být tak zlý. Don't kick. Take it to the hell. Ty máš být abadu, nebere, vole. Yeah. Oh yeah. Be careful. Vypadá, že John, s tímhle máš moc velkou zkušenost. POV, přiletíš do Afghánistánu. Evil, be careful. Yeah? Oh, yeah, man. I won't go. Be careful. Yeah. What's that? Be careful. Tady to končí. Tady to končí. Be careful. Are you good? Anděl už mi potřeba nějakýho panáka, tak to funguje u nás v Česku, že... The end of this tradition is, you give us a shot and we... Yeah. Angel needs a little shot. So what shot do you want? To get to the heaven. A shot? Yeah. Alcohol? Oh yeah. Já jsem viděl, že to využije. Jedu za Johnem, dva výherci dovezli. Calvados. Co to je? To mě odpálí do nebe normálně. Hele čerte, já si myslím, že ty nemůžeš jakoby alkohol, rozumíš jo? Já jsem tvůj anděl strážný. Já to manifestuju, aby to tak chutnalo. Já jsem tvůj anděl strážný, takže vodičku přesně dál. Perfektně je zhrnutá tradice v jednom videu. Content je content. S tím naprosto souhlasím. Za ty Mikuláši, tohle nás odpálí, jestli dovolte. Já doufám. Tahle tradice je moc fajn. Borci, jdeme do ulic. To není dobrý nápad. Če, určitě nešli. Teďka vyjde článek, ty vole, z New York Times, jak John sedí v base. GG. Dobré videjko, velmi nice. No, zatím prosincový content jede pro Johna docela dobře, co tak koukám. Velmi nice.